Tak tohle je jaký bonusový, super rychlý, krátký video a to je ukázka filtru, který jsem vyndal z té oktávky. Ukážeme si palivovej, ukážeme si olejovej, jak vypadá a v jakém stavu byl kabinovej a vzduchovej. Myslím si, že by to mohlo pro některý z vás být zajímavý, abyste měli představu o tom, jak je důležitý měnit tyhle ty filtry včas, protože když to na tom autě je potom nějakou dobu, rok a díl, tak to nějakým způsobem ztrácí svoje vlastnosti. A tohle to je právě ten zdárný důkaz, proč je důležitý měnit filtry a proč je důležitý to dělat každý rok. Takže tady to máte. Tak, teď se spolu podíváme na ty filtry, které jsem z té ovce vyndal. Tak asi jako první si ukážeme olejovej. Tak ten je klasika, ten je vždycky prostě takhle úplně brutálně černý. Není tady ani žádný výrobce, takže netuším. Tohle je kokpiťák, tak jak je vidět, tak tohle to všechno v podstatě dýcháte. Tohle je vlastně ta druhá strana, přes kterou to potom jde do kabiny. Tak jak je vidět, docela důležitý ho tam mít a pravidelně ho měnit. Značka je Filtron, není to špatná značka filtrů, taky jsem je používal. Takže takhle. Pak tady máme palivovej, ten je od Bosche, ten bychom si mohli kuchnout, abychom viděli, co v tom je za parádu. A ve poslední řadě je tady vzduchovej nasání. Tady taky rovněž není žádný výrobce. A jo, je Bosch. Tak to je docela super, že to je Bosch. Tak jak je vidět, tohle to se potom už dostává do toho motoru. To je špatně. A tohle je ta strana, kde to nasává. Takže tohle je taky nejvyšší čas měnit. Jak je to nějaký písek nebo nějaký bordel, tak by se to mělo dělat. Já to vždycky tyhle ty věci dělám s výměnou oleje. Vždycky měním vzduchovej, vždycky měním kabinovej a samozřejmě i vždycky měním olejovej. Ten palivák, ten není úplně důležitý ho měnit na těch tričkách zase až tak často. Pokud tankujete nějakou kvalitnější naftu a používáte aditiva, tak to úplně není potřeba. Na druhou stranu třeba jednou za 100 000 by to bylo fajn ho jako vyměnit. Ale říkám, není to úplně nezbytný to dělat po každý. Já nevím, kdy tenhle ten byl dělaný, takže jsem to koupil v celý sadě. No a teď se podíváme, jak vypadají uvnitř. Tak tady u těch dvou papírových asi žádný zázrak nás nečeká. Ale zkusíme si tady střihnout ten olejový. Tak jak je vidět, na tom olejovém úplně žádný zázrak není. Tady je jenom nějaký mechanismus, co drží pohromadě a pomáhá rozlejvat ten olej do jednotlivých částí toho filtru. Jinak je to klasický filtrační papír, kde není jakoby co k vidění. Černý je to jako úhel. A druhá strana je to samý. Kroužek, který vlastně zajišťuje držení toho filtru v tom domečku a nic zvláštního. A teď si řízneme ten palivák. To zkusím asi spíš mimo kameru, protože to bude docela boj. Tak ať se tady s tím netrápíte. No a tady už máme takhle kuchlej ten palivák. Dole je vlastně takovýhle plíšek. A nahoře je vlastně smotaný filtrační papír, přes který vlastně prochází to palivo. Na základě toho se to potom jakoby filtruje. Je to taky prostě obyčejný kus papíru, který výborně filtruje právě tu naftu od jakýchkoliv těch nečistot. Takže to jenom pro představu, kdybyste nevěděli, jak vypadá palivový filtr, tak tady je takovej řez amatérskej.